Já bych rád představil Faris pro ty, kteří jej neznají. Skoro 25 let vyvíjíme mes, jsme brněnská společnost, je nás zhruba 30. Poslední 2 roky jako samostatná společnost Faris. A dneska bych vám rád prostřednictvím našeho zákazníka společnosti Casco představil, k čemu je ten mes vlastně dobrý. Bude asi lepší, když to uslyšíte přímo na příkladech z praxe od našeho zákazníka, který od roku 2010 svoji výrobu řídí mesem Faris. Takže rádi bychom si odpověděli na tyhle ty otázky, k čemu je mes dobrý, co umí zlepšit. Pomáháme zákazníkům optimalizovat výrobu. Tohle to jsou naše výsledky. Za těch 25 let řídíme výrobu přes 44 milionů hodin, 13,5 miliardy výrobků prošlo výrobou, kterou řídíme. A rádi bychom vám na konkrétním případu společnosti Casco představili, jak to funguje u jednoho našeho zákazníka. Takže tady je pan ředitel Petr Valda a já mu rád předám slovo. Tak dobrý den, já jsem někde trošku vyvedený z míry, protože do dneška jsem si myslel, že se fakt jmenuji Petr Valda, ale paní vlastně mě řekla, že jsem případová studie, ale tak já tady ukážu, co děláme. Nevím, jestli se sem úplně hodím, protože budu říkat, jak to funguje v praxi a možná budu říkat věci jinak, než jste slyšeli doposud. Ale je to můj názor a takhle my to děláme. Je to skutečně, tak jak je tady zmiňováno, o datech, ale já jako ředitel a nejenom náš finanční ředitel, ale od toho očekáváme, od těch dat peníze. V pravém spodním rohu na obrazovce, je to tak, pravý spodní roh, tam je moje jméno. Já 20 let jsem restrukturalizoval firmy, takže jsem prošel hodně firmama. A do Casca jsem přišel na žádost majitelů, abych jim pomohl generační výměnu. Přišel jsem tam na rok a už jsem tam 10 let. Takže ono všechno nejde tak rychle, ale je to spíš toho, že je to tam docela zajímavý. Jsme firma, která byla založena v roce 92. Už v minulém století od začátku založili to 2 bratři. V současné době máme 3 majitele, ty 2 bratry a jednoho z těch synů, takže jsme 100% český kapitál. Jsme vstřikovna plastů a vyrábíme autodíly pro automobilky jako takové. K dnešku máme okolo 340 zaměstnanců, na přelomu roku to bylo 334 a tržby máme téměř 900 milionů. Abych tady jen nepovídal a nepopisoval, tak tady to je video o nás.
To bylo nejdelší blok bez mého mluvení. Jak jsem říkal, máme tržby téměř 900 milionů a Faris jako takový MES systém jsme pořídili v roce 2010, už před 15 lety. V té době jsme měli 192 zaměstnanců a 400 milionů tržeb. V té době jsme to nepotřebovali, přesto jsem rád, že majitelé v té době se rozhodli tohleto pořídit, protože bez toho bychom nebyli schopni celý tohleto řídit. Nicméně, tak jak říkal předřečník, tak určitou dobou, po určité době se stává to, že uživatelé to méně používají. Pro nás takový, bych řekl, restartující rok byl 2020, kdy byl covid, automobilky hodně klesly z hlediska výroby a my jsme teda v roce 2020 šli do restartu našich firemních procesů s cílem toho, aby jsme z méně dostali více. Takže v roce 2020 jsme se do toho znova obuli, protože do té doby to bylo spíš takové na tu kvantitu z hlediska procesů. Teďka jdeme do té kvality a snažíme se vytěžit peníze z dat a samozřejmě minimalizovat inflaci. Nemyslím tím inflaci peněžní, ale inflaci datovou. Budu o tom ještě dál mluvit. My jsme firma, která o sobě říkáme, že jsme datově silní. Každá firma má strašně moc dat, ale my se snažíme ty data co nejvíce vytěžovat. Máme rádi data a ty data já osobně vidím jako peníze, které nějakým způsobem se snažíme pro všechny převádět i v rámci firmy, aby každý si uvědomil, že tohleto stojí tolik peněz. Musím říct, že někdy na mě působí úsměvně, protože my jako firma jsme samozřejmě oslovováni různýma firmama, velice pro mě hned na začátku atribut, když se někdo schodí, máme informační systém, který vám tady bude řídit firmu a začne mi ukazovat koláčové grafy. Koláčové grafy pro mě znamená, to je jenom taková bublina. Pro nás je důležitý, aby z těch dat jsme dostávali peníze a proto máme vlastně dva systémy. Máme RP systém Helios a MES Faris jako takový. Dost často se to ve firmách, a my jsme tomu odolali, se to zaměňuje, že v rámci jednoho systému dělají i to další. My máme stále dva systémy, nehodláme to měnit, protože každý z nich má tu silnou pozici jak v ekonomice nebo v řízení výroby a my z toho dokážeme dostávat peníze. Co je pro nás důležité v rámci firmy, máme online terminály, což v našem podání, jak já to vnímám, jsou online data jako takové. Snažíme se po takovém, bych řekl, heslu hodnoť lidi za to, co po nich chceš a co můžou ovlivnit, tak většinu našich lidí motivovat, aby pomocí těch dat jsme je posuzovali a motivovali k tomu, aby dělali svoji práci lépe. Když ale za to dáváme peníze, tak potřebujeme, aby to bylo bezpečné. To znamená, teď mě nenapadá slovo, jak to říct slušně, aby neobcházeli systém a aby skutečně to, za co jim dáváme peníze, aby z toho firma taky měla. My máme 3 takové základní v rámci výroby, 3 základní parametry. Business parametry, TPV a skutečnost. Business parametry, to je to, za co to obchodníci předávají výrobě, aby jim to vyrobila. TPV, to je technická příprava výroby, kde výroba si optimalizuje, třeba zrychluje cykly a tak. A potom samozřejmě nás zajímá, jaká je ta skutečnost. Tak jak tady bylo řečeno, plán versus skutečnost nikdy se nesejde. Je to tak, ale někdy to může být třeba i lepší. Co je pro nás hodně důležitý, je výrobní controlling. My jsme hlavně výrobní firma a ten výrobní controlling máme jak online, denní, týdenní, měsíční, kvartální, roční a meziroční.
Ty důsledky z toho bych vám dneska chtěl ukázat. Ty data, které vám tady budu ukazovat, jsou data za rok 2024. Nejsou to žádný, bych řekl, připravená data. Jsou to ostrá data, protože pro nějaký přípravu fejkových dat já na to nemám čas. Takže výrobní kontroling jako takovej posuzujeme parametry a převádíme to, jak jsem říkal, všechno na peníze. U nás nejmenší částečka hmoty je výrobní příkaz, kdy vlastně ten jde do celého toho systému a my ten výrobní příkaz potom posuzujeme, a nejenom výrobní příkazy, snažíme se posuzovat od těch největších čísel. To znamená, ne třeba, je tady nějaký majitel firmy, prosím vás? Dobrý, jenom jeden, tak je to dobrý. Protože kolikrát pro majitele potřebují informace, proč zrovna tohleto neděláme, protože jemu se to nelíbí a já potřebuji i pro něj informace typu děláme něco jiného, protože to se nám víc vyplatí. Takže podle Paretova pravidla začínáme vlastně řešit největší problémy od největších čísel a pak jdeme k těm nejmenším. Až po ty celková. Tohleto je Excel, jste všichni poznali, ale je to vlastně jenom na analýzu dat. Tohle je ukázka vlastně našich nejhorších výrobních příkazů za minulý rok a kde je velice jednoduše ukázáno, kde je ten problém. Problém je tam, kde to je žlutá a černá. Když se... Má to ukazovátko? Nemusíme. Tady vidíte na začátku, máme vlastně cyklus dle business parametrů dle TPV a skutečnost. A když skutečnost se liší hůře, tak to zčervená a zežlutí. Takhle my posuzujeme vlastně ty největší průšvihy. Tohle to jsou největší průšvihy naší výroby vlastně za minulý rok a máme to seřazené od toho největšího průšvihu. Co je důležitý, tak vlastně to převádíme všechno na peníze, což je ten třetí zprava, ale nechci říct, že bychom byli my takhle špatní, ale to je vlastně nějaká část naší výroby, která se úplně nepovedla a kterou začínáme vlastně i hned řešit. Ale tamhle vpravo nahoře máte celkový číslo. To celkový číslo hovoří o tom, kolik naše výroba díky těm nástrojům, který máme, zlepšila ty výrobní náklady za celý rok. Takže za celý rok jsme zlepšili ty výrobní náklady o 10%, což jsme vydělali 20 milionů korun. To je takový základní princip toho našeho fungování. Ty důsledky jako takové se samozřejmě promítají v různých parametrech nebo atributech jako OIčko, SMETko, VSO, ISO a tak dále. Já k tomu řeknu pár slov. OIčko je, jak bych řekl, takový nejstandardnější a nejznámější parametr, ale já ho moc nemám rád, protože mě nic neříká. To je vlastně součin 3 čísel. Nicméně i my OIčko měříme a v době restartu my jsme ho měli nějakých 81%. Po 4 letech jsme ho zvedli, aniž bychom zvedali OIčko, ale zvedali jsme procesy na 85% a v současnosti máme vlastně od začátku roku téměř 90% OIčko. Pro mě takový víc vyhodnocujeme týdně, ročně, v rámci týdnů. To máme v rámci porad, kde výrobní ředitel přesně ukazuje to OIčko, kolik v daném týdnu je a má tam vlastně k tomu i podklady, jak to je. Ale pro mě ten parametr není úplně takovej sexy, je to standardní parametr. Více sexy je SMETko pro nás a to je vlastně rychlá změna výroby. My v rámci parametrů a technologických postupů máme definované normy, za jak dlouho bychom měli změnit tu výrobu. Rychle změnit. A vždycky říkáme a snažíme se to všem kolegům vštěpovat do toho, je to jako Formule 1, když se mění pneumatiky. Když ta výroba nejede, tak by se všichni na to měli vrhnout, aby znova zase jela. V rámci systému popisujeme, respektive vyhodnocujeme to dodržování té normy versus skutečnost a měříme to od posledního OK kusu k prvnímu OK kusu. To je to vlastně výroba OK kusu je to, co nás živí a za co dostáváme peníze jako firma.
Nejdřív do toho roku 2020, jak jsme měli hodně práce, takže jsme se snažili to jenom plnit. Ale protože jsme schopni to měřit, tak jsme to v té době měřili, ale byli jsme ještě více tlačeni, samotlačeni do toho, abychom hledali nějaké, bych řekl, rezervy. A ty rezervy se začaly projevovat třeba i ve smetku. Takže v roce 2020 za celý rok jsme jenom na změnách výroby prodělali téměř 600 000 korun. Ale tak, jak bylo méně práce, tak jsme se do toho víc obuli. V roce 2021 za celý rok už to bylo jenom minus 36 000 korun. A v roce 2022 už to bylo plus 28 000 za celý rok. 23 už téměř 600 000 jsme vydělávali oproti těm normám, které jsme měli stanovené. 24 zase jsme vydělávali a to jsou peníze, které vlastně jsme našli v rámci naší firmy, aniž bychom museli nějakým způsobem výrazně šetřit. Takže to je takový hezký parametr, který sledujeme zase na týdenní bázi a i ročně vyhodnocujeme celkový ty peníze. Projekt VSO, to je u nás projekt vícestrojové obsluhy, je to takový, bych řekl, známý a my se snažíme i tyhle známé věci jednak zavádět, ale taky je měřit a k tomu, aby jsme je mohli měřit a vyhodnocovat, používáme ty nástroje, ale tohle to jsou vlastně už potom výsledky. Protože i tohleto my našim třeba technologům a průmyslovým a procesním inženýrům za to je hodnotíme, tak za to dostávají peníze, tak to musí být neprůstřelný. Aby to bylo neprůstřelný, tak to vlastně sosáme data přímo z online terminálu, kde tyhle ty informace jsou, aby někdo v dobré vůle vůči sobě to si neuspůsoboval ty data. Nicméně tady jsou čísla. V roce 2023 jsme na vícestrojovou obsluhu dali 22 dílů. To nám ušetřilo přes 3000 hodin, což jsou 2 zaměstnanci, což je 3/4 milionu. V roce 2024 17 dílů jsme takhle udělali, přes 3000 hodin, to jsou zase 2 zaměstnanci a viděli jsme na tom 1 000 000 korun, nebo ušetřili. Tohle je zajímavé, ale takový trošku nesrozumitelný graf. To dole, ta zelená linka hovoří o tom, kolik jsou ty úspory a to nahoře ještě bych řekl důležitější, protože to nahoře říká, kolik procent z toho, co jsme mohli ušetřit, jsme ušetřili. Tam je vidět, že jedeme skoro pořád po 100%, akorát v těch 3/4 je to tam spadlý dole. To se nám pokazila forma a nemohli jsme jet současně na více strojů. Tak. ISO, asi každý znáte ISO, ale tohle je něco jiného. To jsme zavedli, náš nový projekt, že jsme zavedli index strojní obsluhy a my měříme to, kolik lidí potřebujeme, kolik člověkohodin potřebujeme na strojohodiny. To znamená, když jsme v roce 2015, respektive 2017 tím začínali, tak jsme potřebovali na 1 hodinu stroje 1,1 člověka. To je to první to. V současné době, jak jsme dělali ty různé optimalizace, tak jsme na 0,8. Už potřebujeme méně než jednoho člověkohodinu na strojohodinu. Ta úspora pro nás to nám uspořilo 4x10 lidí. Na každý směně 10 lidí, jenom že jsme tohleto udělali. A potom taky zrychlujeme a měříme, kdy vlastně se snažíme to vyrábět co nejrychleji, samozřejmě to ovlivněný nebo omezený technologickými možnostma. V roce 2023, pro vaši informaci, jsme zrychlovali 27 dílů, což nám přineslo zase 2 miliony korun, 24, 12 dílů a 2,5 milionu. Jsou to velké čísla, protože my jedeme v nepřetržitém provozu a každá sekunda u nás jsou velké peníze a tyhle peníze jsou hezký. A zase hodnotíme za to lidi a když dáte těm lidem motivaci, tak oni jsou schopni to dělat. Zmetkovitost, už minutu přetahuju, tak zrychlím. Vyhodnocujeme kusovou a finanční a zase na denní, týdenní bázi, protože zmetky je problém v materiálu, ale i v čase. A potom, když to vezmu za rok 2024, jsme byli na zmetkověstosti 2,25, což pro nás bylo zlepšení oproti minulému roku za 400 000. Tady je vidět ta zmetkovitost, jak toto.
A potom v rámci Farisu máme takové vychytávky pomáhající. Možná na tom videu jste si všimli, a já to ukazuji jenom pár z mnoha technologických obrazovek. My vlastně, tak jak máme terminály, kde sbíráme data, tak to ukazujeme, takže máme různé druhy technologických obrazovek. Ta nejjednodušší je pro operátory, aby viděli, co tam je. Takže operátor vidí, kdy mu ten stroj jede nebo nejede a kdy už tam má jít, tak klasicky červená, zelená. Tohle to je pro mistrové, ty zase, aby věděli víc informací, takže tohle to jsou informace ze systému, aby věděla, že nějaký stroj jede, nejede, že co se tam děje, výměna formy a tak. A třetí ukázka obrazovky je pro přípraváře materiálu, protože máme 40 lisů, 900 výrobků živých a nějakých asi 150 druhů materiálu, tak tady, aby přípraváři materiály věděli, kdy mají jaký materiál připravit. A potom jedna taková věc, předpokládám, že tady se hovořilo určitě i o bezpapírové výrobě, my to aplikujeme. Problém je v tom, že když máte bezpapírovou výrobu a v automotiv je strašně moc dokumentů, který musíte mít, balící plány, layouty, kontrolní plány a všechno, a je jich hodně, tak potom v rámci toho systému jich máte více. My ještě navíc z důvodu nedostatku pracovníků už několik let zaměstnáváme i cizí státní příslušníky, tak z důvodu IATF jsme povinni to dělat i v jiných jazycích. Takže máme hodně příloh a ještě ve 3 jazycích. Nicméně v rámci Farisu jsme to vyřešili tak, že vlastně ty přílohy jako takové se selektujou, jsou vpravo dole, se selektují jednoduše podle národnosti. Snad to půjde. Jo, tady to vidíte a velice jednoduše si tady vlastně ukážete a máte tam jenom nějakých 10 souborů místo nějakých 30, 40. To jsou takové vychytávky, které pomáhají. Tohle to nepřináší peníze, ale pomáhá to a je to standard a je to i z hlediska aktualizace velice bych řekl, takový users friendly. Tak. Máme teda u nás Ukrajince a pak máme filipínské pracovníky, takže to máme v ukrajinštině, ne ve filipínštině, ale v angličtině a v češtině samozřejmě. Závěr. Co já oceňuji, je to, že víme. To znamená ne, že se neřídíme pocity, ale přesně my víme, co který výrobní příkaz nám dělá, co se děje ve výrobě, ty velký data, a to je díky tomu, že měříme, a díky tomu, že měříme nebo monitorujeme, tak to můžeme řídit. Co určitě neděláme, a vám bych to taky doporučoval, nezaměníme ERP a MES systém. Já bych to přirovnal, jako když jsem k manželce koupil teďka kombinovaný běžky, na kterých můžete bruslit i klasiku a mají ty šupiny, tak nikdy to nebude rychlý jako skateové běžky nebo na klasiku. To je něco podobného, takže toho my se držíme. A pro vaši informaci, tak globálně my hodně investujeme, řádově 40 až 70 milionů ročně investujeme. U nás průměrná návratnost investic je do 1 roku, takže jsme v tom hodně takový nároční tady z tohoto pohledu. A návratnost Faris, tady z těch čísel, a teď to řeknu vůči panu Hradskému trošku neobchodně a netakticky z mého pohledu. My už neřešíme návratnost Faris, protože víme, že se nám to zaplatilo a tady vlastně jsme o řád někde jinde, než co to jsme dali a dáváme do Farisu, než toho dostáváme. Ale vždycky jakýkoliv informační systém, ať je to MES, ERP nebo to, tak to akorát umožňuje, respektive směřuje vůbec nějaké vaše chování. Vždycky je to, zatím jsou ty lidi šikovní a tohle to je jenom měřítko. Ale když ho nemáte, tak to není dobrý. My ho máme, tak je to dobrý. Když srovnáme teďka z tohoto pohledu rok 2020-2025, máme podobný obrat, jako jsme měli předtím. Máme podobný zisk. Na 780 milionů máme zhruba 110 milionů zisku. Máme podobný počet zaměstnanců, ale co je velice rozdílný, je to, že my dřívávějc jsme až 25% kooperovali a měli jsme ještě agenturní pracovníky.
teď jedeme bez kooperací, bez agenturních pracovníků a ještě máme volné kapacity. A to je takový, bych řekl, zčot toho všeho, co nám to přináší. Přesáhnul jsem čas, děkuji za pozornost, ale klidně se můžete ptát. Děkuji. Já musím říct si za sebe, že vaše přednáška mě velice zklamala, protože já jsem si připravil asi 6 dotazů a vy jste na všechny odpověděl. Tak důležité je mít špiony ve všech řadách, že? Nicméně člověka potěší, když vidí využití dat ve formě peněz, protože obecně se říká, že zhruba 20% uložených dat je používáno a že velké databáze, tím se nehezky říká hřbitově dat. To znamená, vy jste šli vlastně až na zjišťování nákladů na jednici výroby. Pochopil jsem to správně. Šli jsme až na náklady na jeden kus výrobku. Jestli je to jednice výroby, tak jo. Ano, když máte sérii o jednom kusu, tak určitě takhle. Ale vy jste to říkal úplně nakonec, ale to rozhodnutí držet MES samostatně, RP samostatně, často se člověk setkává s názorem, že lze do ERPčka natahovat data přímo ze strojů, a tak by mě opravdu zajímalo, a abyste tady auditoru vysvětlil důvody pro toto rozhodnutí. Proč to nezaměňovat, jo? No, protože pak to je jako s těma běžkama, prostě jsou tam omezení. A když to vezmu, jestliže my máme výrobní systém a chceme udělat nějaké změny ve výrobě třeba na obrazovkách, tak jsme schopni tyhle ty změny dělat velice rychle, aktuálně a podle těch našich představ, a co nám to přinese. Takže to sloučení, nebo bych řekl to, že se to dělá v jednom systému, je potom hodně omezující.